Čau, dneska bych vás rád vzal na jedno natáčení reklamy, konkrétně strážnických bramburků a mimo jiné vám dám pár rad a tipů v rámci mého kameramanského kodexu. Tak jdeme na to. V den natáčení pro kameramana neexistuje něco jako pozdní příchod na plac. Jsem tam ideálně co nejdřív, abych obhlédl lokaci, počasí, setup techniky a pomohl s chystáním první scény, prvního záběru. Cokoliv, co dovolí přepravní možnosti, tak si na kameře připravím předem, abych mohl kameru co nejrychleji narigovat, zakomponovat a tím pádem ulehčil práci gaferům a ostatním asistentům světel. Aby prostě všichni viděli, co je v záběru, co bude hrát a co ne. Mám to štěstí, že se opravdu mohu opřít o profesionály, kteří dokážou světlem dotvořit tu scénu podle vizuálních potřeb našeho společného moodboardu. Když mi zbyde čas se setováním kamery, tak třeba pomůžu se zapojením Video Village, což je většinou místo, odkud celou situaci v záběru sleduje režisér. S režisérem k sobě chováme vzájemný respekt. Nezapomeňte, režisér má vždy poslední slovo na place. Zároveň neměním jeho rozhodnutí. Ale hlavně mu nedýchám na záda, dávám mu prostor se rozhodnout. V tom Bramburku, že ty vole, tam je prostě ta světlá budoucnost. Co je nesmírně důležité, tak nemluvím k hercům v rámci jejich herecké akce. Od toho tam nejsem. Jsem tam pouze od toho, abych doporučil nebo takzvaně nabízel, jak zamýšlený záběr natočit, pomůžu s posturikou postav, směry pohledů herců, případně upozorním na detaily, které třeba vychytat s kostýmy nebo make-upem. Jsou ale věci, za kterými si jako kameraman naprosto stojím, a to je úhel kamery, kompozice, použité ohnisko objektivu, použití konkrétní techniky a po dohodě s gaferem pak také svícení scény. Vidíme, co budoucnost přinese. Další klíčový hráč na place je asistent režie. Ten úzce spolupracuje s režisérem a se mnou. V ideálním případě také režíruje kompars. Pokud něco v záběru nevyhovuje, ideálně klepu na rameno asistentovi režie. Je to zároveň člověk, který dokáže všechny úvahy režiséra smysluplně rozprostřít po place, prostě v ten daný den organizuje štáb. Někdy jsou typy natáčení, ve kterých si ostřím sám, ale některé složité situace vyžadují ostřiče. V ten moment je pro vás ten člověk obrovská úleva. Mimo základní funkce kamery nejvíce vnímám funkce jako focus peaking pro ostření a pro správnou expozici false color. Tahat se s kamerou na place celý den není fyzicky vůbec žádná sranda, proto je ideální se před natáčením nepřejídat, pravidelně spát, ideálně cvičit břišní a bederní svalstvo. Šetřte síly tam, kde můžete. Pokud máte možnost, tak během natáčení pijte a jeste lehké věci, ideálně ovoce pro rychlou regeneraci. Jak si zatím užíváš tohle natáčení? Výborně. A na konci tohohle natáčení nám do bod opravdu teklo. Chýlilo se k bouřce a my jsme nevěděli, co dřív, takže jsme začali spěchat. K našemu štěstí zrovna herec ve scéně zvyšuje hlas a přechází do nějakého cholerického stavu, takže zamračená obloha nám krásně šla do karet. On tam drží tak dementně, sorry. Jo, super. A jebat. Stop. Tak to je dneska za mě vše. Budu rád za každý feedback, který se od vás ke mně dostane. Ať vám jde kameramani práce od ruky. Čus.